Thank you. Wow. Děkuju. You're still here after you heard me yesterday. It's Jste amazing. tady ještě pořád po té, co jste mě včera slyšeli. I didn't realize there are people at the top too, huh? Já jsem to neviděl, že tam nahoře jsou taky nějaký lidé. Hi up there. Next time you have to come down, okay? A příště musíte přijít sem dolů. Yeah. So, okay. I can't see you. But Já vás nemůžu vidět. There's even a dog that came. I was sitting next to him. Is it him or her? Je to ona nebo Okay, on? all right. So yeah, you got all the ribbons I should have guessed. Jo, ona má nahoře ty sponky, takže je to holka. Did you see the dog? It's wonderful. It's really nice. Viděli jste toho psa, je opravdu úžasný, je krásný. Very quiet. Velice tichý, Well trained. velice dobře vytrénovaný. I didn't see anything on the table. Nic jsem na tom stole neviděl. There you go. Podívejte, Yeah. tady je. Wonderful. Nádherný. Okay. So yesterday I was talking more in general concepts, but today maybe we'll talk a little bit about products. Is that okay? Včera jsem mluvil více obecně, ale dneska bych více chtěl mluvit o produktech. Je to v pořádku? Ano! Yeah. So no, when I press this, it's supposed to play a video now or not? Mělo by být teďka video, nebo ne? No? There we go. Tady je. When did you get back from Beijing? I gotta know. Ooh, Molly, are you stuck in nostalgia like me? I wanna know. Darling, am I dying? Feel like I've been holding on too long. Ooh, Molly, are you stuck in nostalgia like me? Search for dopamine. Miss your cherry kisses on my chin. Ooh, Molly, are you stuck in nostalgia like me? Now that Molly, I'm always with you in my head. Can I get? Ooh, Molly, if you're stuck in nostalgia like me. Okay. Well, when I go out with my new skin friends and leaders, I never know what they will do. I didn't know they were filming that. So, Já když jdu ven se svýma ruskými přáteli, tak nikdy nevím, co se bude dít. Já jsem nevěděl, že mě u toho budou natáčet. it's sort of interesting that it's sort of they shortened it down to less than 3 minutes because that whole thing took 3 hours, right? So, Je to dobré, že to zkrátili na 3 minuty, protože celé to trvalo 3 hodiny. all right. It's crazy. Is that my first slide, really? Je to tohleto opravdu můj první obrázek? It's not the beginning? Je to začátek opravdu? Okay. Dobrá. Well, it doesn't even, okay. All right, so maybe they want me to talk a bit about life hack. Takže možná chcete, abych trochu promluvil o lifehacku. Remind me. Oh gosh, yeah. Okay. No dobrá, je to takhle prostě.
best product. That's all I'm going to say. This life pack. Jediné, co můžu říct, že je to ten nejlepší produkt. I think yesterday I showed you how life pack was developed, Já myslím, že včera jsem vám ukázal, jak Lifepack byl vyvinut. And it's interesting because when we developed life pack for the global markets, Je to zajímavé, protože když jsme dali Lifepack na celosvětový trh, we Americans are very strange people my because Američané jsme velice divní lidé. we always think that what we do in the US that is okay for the rest of the world. Protože my si myslíme, že to, co děláme ve Spojených státech, je v pořádku pro celý svět. So we put all the things together in life pack and say this is good and it's okay by US government. And then when we look into Europe, then the European government is entirely different. And we have to, Protože my jsme všechny ty věci dali do toho produktu, namíchali jsme to tam tak, jak je to v pořádku pro americké předpisy, pro americkou vládu a mysleli jsme si, že to tak je v pořádku pro všechny a že to bude vyhovovat taky evropským parametrům. and almost we have to make another entirely new different life pack for Europe. Ale pro Evropu jsme udělali téměř úplně jiný Lifepack v tom složení. But one of the most important things the scientists and all of us when we sit down and think about the European version, we want to make sure that all the benefits that we find in the US version, we can also get the same benefits in the European version. Ale když jsme si sedli jako věci a přemýšleli jsme nad tím, tak jsme to chtěli udělat tak, aby všechny ty výhody, které jsou pro americkou verzi, byly úplně stejně tam i pro tu evropskou verzi. So sometimes when you see, I know some of you, when you look, or a new person coming in and look at a European life pack, sometimes the question is, why is it so different from other life pack that I can see in the US? Well, they're different because of regulations. Takže někdy, když nový člověk přijde a podívá se, jaké je složení toho evropského, tak zákonitě přijde ta otázka, jak to, že tam je nějaký rozdíl, v čem je ta Evropa jiná, v čem jsou ty evropské pravidla jiný než v Americe. But it's really not that different in terms of the final benefits your body will get. Ale ve smyslu toho konečného zisku, co vaše tělo získá, tak tam není zas tak velký rozdíl. So life pack, the European version, is still a product that can actually address the nutritional deficiencies in your body. Takže Lifepack, tady ta evropská verze, je opravdu ten produkt, který vám dodá ty výživové doplňky, které to vaše tělo skutečně potřebuje. So absolutely not to worry that there are the differences, but they don't make a difference in terms of benefits. Takže opravdu se neobávejte kvůli těm rozdílům, protože tam není žádný rozdíl ve smyslu té účinnosti. So importantly, right? I mean, when you take it, I mean, you don't have to take my word for it, but you can easily use the biophotonic scanner to see that Life Pack Europe version can also give you an improvement in antioxidant status. Vy nemusíte jenom věřit mým slovům, ale prostě použijte biofotonický skener, nechte se oskenovat a tam zjistíte, jak to funguje pro vaše tělo. So there's another product that we talk about and is very much here in Europe as well, and that's Marine Omega. Tohle je další produkt, který je tady v Evropě taky a je to Marine Omega. And this is how we position it because in US, many of you have seen that we have a version that's called the Life Pack Nano. Hodně z vás už vidělo, že v Americe máme verzi Lifepacku, který se jmenuje Lifepack Nano. Yeah. In US, it's possible to combine, you know, an extra fish oil capsule and together and make this Life Pack Nano version. V Spojených státech je možný ty olejové kapsle spojit dohromady a tím vlastně vzniká ten Lifepack Nano. So in Europe, we don't do that, but we give you a possibility of making something similar, if not very identical, to the Life Pack Nano, and that is this product called Marine Omega. Takže v Evropě tady máme velice podobnou příležitost, akorát je to zvlášť, a to je přesně tenhle ten produkt, který se jmenuje Marine Omega. Fish oil is very popular, and you all know the benefits of fish oil. Rybí olej je velice známý, vy všichni znáte ty důsledky používání rybího oleje. So I won't go into much details what fish oil will give you in terms of benefits, because you can get, you know, the most important obviously is the cardiovascular benefit. Takže já nemusím zacházet do detailů, protože vy víte už, jak rybí tuk funguje a že ten benefit přichází v oblasti kardiovaskulární. But what is most important in Marine Omega is this special ingredient that we call the krill oil. To, co je to nejdůležitější, co je v tom Marine Omega, tak to je speciální součást a to je krylový olej. And this krill oil has a special ingredient
that is actually very important is called a fatty acid. That's a scientific term for it. But this special ingredient in krill oil is very important because it goes into your cells and form a very strong cell membrane. A co je vlastně důležitá součást toho krylového oleje je, že to je mastná kyselina, která vlastně vytváří velice důležitou ochranu. So this special krill oil, in fact, is so good that one of its major benefits is included and is actually associated with making sure that your brain is very healthy. A ten krylový olej, co je jeho nejvýznamnějším přínosem je, že on ochraňuje váš mozek. So here is another product you have here, that's Reishi Max. A tohle je další produkt, který máte, a to je Reishi Max. Now, it's interesting, when you think about Reishi Max, for me, is particularly interesting because this comes from traditional Chinese medicine. Pro mě tohle je obzvláště zajímavé, protože tohle pochází z tradiční čínské medicíny. Reishi is actually a Japanese word. The Japanese calls this particular mushroom reishi. Reishi pochází z japonštiny, je to japonské slovo a Japonci tím nazývají tuhletu houbu, reishi. The Chinese call it by another name, it's lingzi, but it's the same mushroom. This is a very special mushroom. Číňané tomu říkají jinak, ale jedná se o tu stejnou houbu a tohle je velice vzácná houba. This mushroom has been used for many hundreds of years by the Chinese and Japanese to maintain good health. Japonci používali a Číňané používali tohletu houbu opravdu po stovky let, aby si zajistili dobré zdraví. The challenge is, nobody knows at that time why this mushroom is so good, because they don't have the science. Ale v té době oni ještě nevěděli, proč ta houba je tak dobrá, protože ta věda ještě neexistovala. So, with the new science that we have in Pharmanex, we decided many years ago to go and see what is responsible for the benefits and the good things related to this mushroom. Takže v Pharmanexu jsme začali v té vědě zkoumat, co je součástí té houby, co je tak dobrý, co vlastně pomáhá tomu zdraví. There are several hundred molecules when we extracted this mushroom. Bylo několik stovek molekul, které jsme vytáhli z této houby. But what we found is that there are two classes of chemicals in the reishi that are particularly important. Ale zjistili jsme, že dvě třídy chemikálií, které obsahuje tato houba, jsou obzvláště důležité. So now we're going to go into a bit of science. And so the one on the left, this class of chemicals, they're called triterpenes. Takže teďka jdeme trošku do té vědy a to, co je na té levé straně, tak to jsou chemikálie, které se jmenují triterpenes. If you remember this word, you can go back to university and get a chemistry degree. Jestli si zapamatujete to slovo, tak se vraťte zpátky na univerzitu a získáte titul v chemii. And if you remember the structure of that particular triterpene, you'll be cleverer than the professor in the chemistry department. A jestli si zapamatujete tu strukturu té chemikálie, tak budete chytřejší než vedoucí toho oddělení na univerzitě. But anyway, the other one on the other side, these are really, we call them polysaccharides. The scientists call them polysaccharides. A ty, co jsou na druhé straně, na té pravé straně, tak těm říkáme polysacharidy. Yeah. But really, these are sugar molecules. For many ordinary people like us, we call them sugar molecules. Ale pro obyčejné lidi, jako jsme my jim prostě říkáme molekuly cukru. Yeah. But the thing is the way that they combine together that make them special. Ale to, co je dělá speciálními, je to, jak jsou vlastně nakombinovány společně. So, when our scientists look at these two classes and tested and evaluated them, we find that triterpenes are very good against inflammation. Tak my, naši vědci, když je zkoumali, tyhle ty dvě třídy, tak vlastně zjistili, že ty terpeny jsou velice důležitý, hrají velice důležitou roli při zánětech. And then on the other side, the polysaccharides are very good to protect the immune system. A na druhé straně ty polysacharidy jsou velice dobrý v ochraně imunitního systému. So now we sort of have a scientific explanation why this mushroom is special. Takže teď už my máme to vědecké vysvětlení, proč tato houba je tak zvláštní. And since then, once we formulated, and perhaps this is the signature advantage in Pharmanex, is that when we put our products together,
all our products contain the active ingredients. A to je vlastně výhoda, kterou máme v Pharmanexu, to je jakoby náš podpis, že když to obsahuje ty správné molekuly, tak to působí s tím správným způsobem. Other competitors tend not to worry so much about these active ingredients. They worry more about price. Ostatní výrobci, tak tím tolik nezáleží na těch aktivních složkách, ale více se obávají o cenu. Because this is a very expensive mushroom, so in order for them to make a sort of a reishi product in our competitors, they tend to choose the cheapest and the lowest quality mushroom. Protože tohle je velice drahá houba, tak ty naši konkurenti, aby ušetřili, tak vybírají vlastně ne tak kvalitní houby, které nejsou tak drahé. So sometimes when we test some of these competitive products, we don't find these active ingredients, so it really will not have any benefits. Takže někdy, když testujeme ty konkurenční výrobky, tak tam nemůžeme najít žádné tyhle ty aktivní složky a víme, že to prostě pak nebude fungovat. So this is a key, right? A name, even though the name or the ingredient in a competitive product may be the same as what we have in Reishi Max, is not the same product. Takže možná i když u těch konkurentů se to jmenuje podobně nebo úplně stejně, tak to není úplně stejný produkt, jako máme my. So in English, sometimes we say, you get what you pay for. Takže v angličtině my někdy říkáme, dostaneš to, za co si zaplatíš. So be careful when you want to see, why is our price so different from competitive products? And it's because of that reason. Takže dávejte pozor, když vidíte ceny a ptáte se pak, proč naše produkty jsou tak drahé, tak tohle je ten důvod, proč tomu tak je. So this is a juice you have in Europe, and you are the only market to have JV. Tohle je juice, který máte v Evropě, a tohle je jediný trh, na kterém GV je. Yeah. Europe is a very strange continent. Evropa je velice divný kontinent. Strange. You have European Union, Máte Evropskou unii, you have euros, máte eura. and we think it's the same, but it's not. A my si myslíme, že to je to samé jako u nás, ale není. When we look at juices and how we can bring a juice, you remember once upon a time in Europe, we have a juice that's called G3. My jsme přemýšleli nad tím, jak teda udělat ten správný juice, a pamatujete se, kdysi dávno jsme tady měli juice, kterýmu se říkal G3. Right. So somehow your neighbors over on the west side in a country that starts with F and B, Takže vaši sousedé v zemích, které se začínají na F a B, they decided that one of the fruits that we put into G3 is not acceptable in Europe. Oni rozhodli, že jedno z ovoce, které dáváme do toho džusu, tak je neakceptovatelné pro Evropu. Very strange. Velice divné. Because when I go to the biggest city in F, Protože jak když jdu do největšího města v té zemi F, and I walk around, this is a country that used to be one upon a time in a country in Asia that's called Vietnam. a tohle je země, která jednou, kdysi dávno byla v zemi v Ázii, které se říká Vietnam. And there is a big Asian community in Paris, no, P, okay, Paris. A tam v tom městě P je velká komunita, vietnamská komunita. And the fruit that they don't like, this French, this government regulator, official, he didn't like. A to ovoce, který ty oficiálové v té zemi nemají rádi, I actually show him, you can buy that fruit in Paris. a já jsem jim řekl, podívejte se, že to ovoce můžete normálně koupit v Paříži. I said, I can get this fruit much easier than getting a croissant. Já jsem řekl, tohle ovoce můžete koupit dokonce snadněji, než si koupíte croissant. Anyway, we went through all kinds of discussion with them. Finally, we said, okay, whatever. We decided it's much better for us to entirely
develop a new juice for you. Takže my po dlouhých a dlouhých diskuzích, kdy jsme k ničemu nedošli, tak jsme se nakonec rozhodli vytvořit úplně nový džus. Yeah. So all these fruits that we have in JV, these are European derived, or they come from a Europe origin. Takže všechno to ovoce, které teďka je v tom dževeji, tak všechno pochází z Evropy a je tady akceptovatelné. Except one, you notice, it's called mango. That's not European. Kromě jednoho, a to je mango, to víte, že to není v Evropě. But they say it's okay because they say I eat mango, so it's okay. Takže to je v pořádku, já jím mango, tak to musí být v pořádku. Crazy people. Opravdu bláznivý lidé. All governments are crazy around the Všechny world. vlády po světě jsou opravdu Anyway, bláznivé. this is seriously all the fruits that we put in is once again it's about the active ingredients and they are extremely beneficial and we have concentrated it and put it in the Takže JV. všechny ty ovoce, které jsme tam do toho dali, tak mají ty správné aktivní látky a ty jsou koncentrované tady v tomhletom džusu. And clearly, I mean, once again, you can prove it to yourself because after drinking JV regularly, you obviously can scan on the biophotonic scanner as well to see an increase in score. A znovu to je prostě produkt, který, když ho budete pravidelně pít, tak se můžete zase oskenovat na biofotonickém skeneru a ten vám ukáže, že to opravdu funguje. I think Kata, you've spoken about these products, right? And when they're going to be launched. Kata už mluvila o těchto produktech a taky And again, budou you notice uvedeny. that product, the Pharmanex product, Pro B. So it's like we call it Pro Bio. Ten Pharmanex produkt Pro B, my tomu říkáme Pro Bio. Yeah, and actually you're beginning to see some of these new packaging. A nakonec taky můžete vidět nějaké ty nové balení. That we are coming out with the other products like in the Epic. In the US, you notice the packaging is different now. Vy víte, že například Epic balení ve Spojených státech je trošku jiné, jako vidíte teďka tady. Because our marketing people, when they look at the packaging, and when they especially look at leaders, I mean, yesterday we got some pretty cool leaders, right? I mean, no Včera jste salt, tady opravdu měli nějaké husté lídry, jakože třeba neměli ponožky, red pants, you know, že měli šedivý kalhoty, rapper hat, you červený know. kalhoty, So čepku na hlavě. our marketing department say, okay, we got to keep up with our leaders. We got to modernize our packaging. So Tak now, oni si řekli, jo, my máme teďka nové lídry, tak my zmodernizujeme naše balení, obaly. so when you come to New Skin Life, you're going to see some of the newer, all the other packaging that comes with the other products in the portfolio. So it's always a good thing. I hope you like it. Takže když půjdete na New Skin Life, tak tam budete moct vidět všechny ty nové obaly, které jsou a doufám, že se vám budou líbit. Okay, so this is a book that people tell me I wrote. Tohle je knížka, o které lidi říkají, že já jsem napsal. This is like 6 years ago. Bylo to před 6 lety. It took 6 years of my life off, this book. Vzalo mi to 6 let života. It's a hard book to write for me in a sense. It's not because of the facts and not because of the science. Je to těžké napsat pro mě takovou knížku, protože to není o faktech a není to o vědě. When we first started with ageLog, it was very clear to me that when we talk to ageLog to all of you, it's going to be difficult for us to talk about science purely at the scientific level. Když jsme poprvé přišli s ageLogem, tak mi bylo jasný, že pro vás bude těžké mluvit na té vědecké úrovni o ageLogu. I mean, while the science is incredibly powerful and is incredibly something that we must do as a company, it's not something that's easily explained. Věda to je něco, co je veliké, co my musíme dělat jako společnost, čemu se musíme věnovat, ale je strašně těžké to vysvětlit. So every night when I go home, I started to think, well, you know, it is something that we have to do. Perhaps I put all my worries down on paper. You know, again, in America, I don't know whether, I think you do in Europe as well. Myslím, že v Evropě to děláte taky. Já když jsem se vracel domů, tak vždycky jsem večer si říkal, všechny věci si musím zaznamenat.
we tend to like to put our thoughts down in what we call a journal, a personal journal, My or si a diary. píšeme osobní deník a v tom máme zaznamenané vlastně všechny naše osobní zážitky. You know, these are comments and thoughts that we don't share with anybody except ourselves. We put everything down as honest as possible. Jsou to vlastně věci, myšlenky, komentáře, které jsou velice osobní. Neukazujeme to nikomu jinému, je to jenom vlastně pro nás osobně zapsáno. So as I write these things in my journal, it suddenly struck me that perhaps it's a good thing to put it all together in a book. A jak když jsem to teda zapisovala, tak časem mi došlo, možná by bylo zajímavé to dát dohromady a udělat z toho knížku. One of the, if you do read the book, I think you do. Myslím, že občas čtete knížky. The first few chapters, especially the first few pages, are very much related to my personal family. První kapitoly nebo první stránky jsou velice spojeny s mojí vlastní rodinou. It's actually about the first question here. A je to taky ta první otázka tady. I have a father, or had a father, Já jsem měl tátu and since I'm married, I also have a mother-in-law. a od té doby, co jsem se oženil, tak mám taky tchýni. So, why do you laugh? Proč se smějete? You should. And let me finish this story. Yeah. So, 6-7 years ago, as I was writing this, I looked at my father, who was rather ill. 6-7 let předtím, než jsem začal psát, tak jsem se podíval na svého tátu, on byl nemocný. And he was about 58, thereabouts. Byl kolem 58 let. Now, you would think a person of that age, you literally, for a man particularly, you ought to be able to do things for yourself. V tom věku si předpokládáte, že člověk, speciálně muž, v tom věku bude schopen dělat určité věci. But my father was so ill that he couldn't do a simple thing like shaving himself. Ale můj táta byl tak nemocný, že on nebyl schopen dělat některé věci, jako třeba se oholit. I mean, his hands were shaking so much he couldn't even control the razor. Jeho ruce se tak strašně třásly, že nemohl kontrolovat tu žiletku. And there are many other more serious things too that he must be able to do, and yet he cannot. He needed a servant. Spousta jiných důležitých věcí, které by měl být schopen udělat, ale potřeboval obsluhu. So it keeps on going down his quality of life. Takže to strašně snížilo kvalitu jeho života. So when he finally died 3 years later, I was actually happy. Takže když vlastně 3 roky poté umřel, tak já jsem vlastně byl šťastný. Because I feel deep inside that finally my dad did not have to suffer anymore. Protože já jsem hluboko uvnitř v sobě cítil, že on vlastně nemusel tak dlouho trpět. Now, coincidentally, my mother-in-law Ale náhodou moje tchýně was at about the same age as my father. byla téměř stejně stará jako můj táta. It's very interesting. She has always been so healthy. A je to strašně zajímavé, ona byla vždycky tak zdravá. She has always been so healthy and the brain is so clear A byla vždycky tak zdravá a měla tak jasný mozek, that she actually, every time I visited with her, když pokaždé, co jsem ji navštívil, the first question has always been, how are you treating my daughter? první její otázka vždycky byla, jak pečuješ o moji dceru. Yeah. I didn't give you my daughter to be your wife Já jsem ti nedala svoji dceru, aby ti byla manželkou, for her not being treated well. proto, aby si se o ní nestaral dobře. And she'll keep going and going and going. A pořád pokračuj. No, I'm lucky Ale já mám štěstí, because she speaks Chinese, protože ona mluví čínsky I don't. a já ne. She can speak Slovak, she can speak Czech, I don't understand. Ona umí slovensky, umí česky a já nerozumím. So I just go like that, Takže já jsem jenom pokyvoval, but I actually don't listen. ale neposlouchal jsem to. Very good. But it's just to illustrate, right? My mother-in-law was so healthy and the brain is so active and everything about her is so active. Ale jenom pro ilustraci, ona byla opravdu tak zdravá a měla mozek v pořádku, dobře fungoval. She also died at about the same age as my father. Ona také umřela zhruba ve stejném věku jako můj táta, But the way she died was incredible. ale ten způsob, jak umřela, byl neuvěřitelný. She was talking to my wife.
Ona mluvila s mojí ženou And then a minute later, a o minutu později she fell into my wife's arms and closed her eyes. ona upadla do náruče mé ženy a zavřela oči. And she never woke up. A už nikdy se neprobudila. No pain, Žádná bolest, no suffering. žádné utrpení. Great quality of life until the moment she closed her eyes. Skvělá kvalita života do posledního momentu svého života. So that is also the question that I'm asking really to say why I should look at age law. Is why two people Tak to je ta otázka, kterou já se ptám, když se dívám na lidi, proč dva lidé of the same age stejného věku can have so different health. mají tak rozdílné zdraví. There must be something because all of us, I think I mentioned it yesterday, we all share the same genes. Protože my všichni sdílíme stejné geny, už jsem o tom mluvil včera. What is happening at this genetic sources of aging? Takže co se děje v těch genetických zdrojech stárnutí? And we had the first information of the first data in 2003 A when we první data, yeah, o tom jsme dostali v roce 2003, when we discovered all the genes in our body. když jsme objevili všechny geny v našem těle. This is what happened. This is a pair of twins. Tohle je to, co se děje, tohle to jsou dvojčata. If you look at the two twins, which one do you think is older? Když se podíváte na ty dvě dvojčata, kdo si myslíte, že je starší? I think the one on the right, Já twin myslím, two, že right? ta na pravé straně, ta číslo 2. Yeah. I think overall, then the scientists took some blood from these two, Když vědci vzali krev od těchto lidí and they did some experiments at the bottom, a tam ve spod vidíte, že udělali nějaké experimenty and all the different colored dots, green, red, orange, yellow, and all, všechny ty různobarevné tečky, které tam jsou, červené, žluté, zelené, those colors show the activity of certain genes. tak ty barvy ukazují aktivitu určitých genů. I think if you look, even not very carefully, you will see the color pattern in twin one is very different from the color pattern in Když twin two. dokonce i z dálky, a když tomu moc nerozumíte, tak vidíte, že ten vzorec barev na té levé straně je mnohem výraznější než ten na té pravé. These are 100% same genes. We are looking exactly at the same genes. To jsou 100% stejné geny, my se díváme na opravdu 100% stejné geny. What is different is actually the activity or the functionality of these genes. Co je jiné, tak to je ta funkčnost a aktivita jednotlivých genů. And we call that gene expression. A tomu říkáme genová exprese. That was another clue. We are looking in the right direction. Tohle to byla další nápověda, která nám řekla, že se díváme správným směrem. And there are many other studies after that show every time when we can find identical twins, A and we bylo tam look, hodně jiných znaků, které nám ukázaly, že vždycky, když se díváme na identická dvojčata and one look older than the other, a jeden vypadá star než druhý, the difference shows up in the gene expression profile. tak ten rozdíl byl v té genové expresi v jejím profilu. That is another very important piece of evidence to say that the age-lock approach is the right one for anti-aging. Tohle to je další z důkazů, který říká, že age-lock je to správný jako anti-aging. So, when we look at gene expression in age-lock, Když se koukáme teda na tu genovou expresi v age-locku, we don't look for one single gene. my nehledáme jenom jeden gen. We look for a picture of the whole landscape. Hledáme vlastně celkový obrázek toho. So we know we can get a global view or a global perspective of several hundred genes at the same time. My víme, že můžeme dostat globální perspektivu několik stovek genů najednou. And we also know by our testing that these changes, because some of you may think, well, wait a minute, you know, people say you cannot change genes. Někteří lidé říkají, počkejte, my přece nemůžeme měnit geny. You either have good genes or you have bad genes. Buď máš dobré geny, nebo máš špatné geny. Yeah, there's no such thing. All genes are good. To neexistuje, všechny geny jsou dobré. It's just that the way that we live,
the way that we expose ourselves to the environment, ten způsob, jak žijeme, to, čemu se vystavujeme v prostředí, those are the factors that make those genes go bad. tak to jsou ty faktory, které vlastně zpomalují ty geny. So, and we can see these changes as quickly as 3 months. A my dokážeme vidět tyhle ty změny už jako za 3 měsíce. Yeah. And we can see that the gene expression is very different from tissue to tissue. A my vidíme, že ta genová exprese je v každé tkání jiná. So in other words, even in the same person, the brain changes are very different from the heart changes and versus other thing, bone changes and so on. So Dokonce i u stejného člověka my vidíme, že ty změny v mozku jsou úplně jiné, než jsou změny v srdci nebo v jiné části těla. So our age-log approach actually can look at all these things at the same time. Takže náš age-log ten vlastně oslovuje všechny tyhle ty věci najednou. Some of you may recognize these monkeys. Někdo z vás zjistil, že to jsou opice? This is perhaps the most important reason why we bought a company called LifeGen. Tohle to je možná ten nejdůležitější důvod, proč jsme koupili společnost, která se jmenuje LifeGen. This is research done by 2 professors in University of Wisconsin by the name of Tom Proller and Richard Weinrich. Tohle to jsou výsledky 2 lidí z Wisconsinu. Richard Weinrich. Yeah. One is a Brazilian, the other guy, I don't know who he is. Maybe Jeden je z Brazílie, druhý nevíme. maybe he's a German, Možná Němec, something like that. So, něco takového. anyway, they are very clever professors, and they've been studying aging for more than 30 years. A to jsou velice chytří profesory a oni studovali stárnutí více než 30 let. And Rick Weinrich actually had kept a colony of monkeys for over those 30 years. A jeden z nich, Richard, tak on si celou tu dobu, po 30 let, měl tu kolonii těch opic. Yeah, and these monkeys, he started it 30 years ago. They were all related to each other, so that their genetic makeup is very, very close. A všechny ty opice, které tam měl, tak byly v úzkém vztahu, takže jejich genetika byla velice podobná. He asked a very simple question. A on se zeptal velice jednoduchou otázku. How can I keep some monkeys, in such a way that I can study aging? Jak já můžu udržet některé z těch opic v takovém stavu, abych to mohl celou tu dobu studovat? And even 30 years ago, he was an expert, and there was a hypothesis or a theory that said, if you reduce calories, A dokonce i před 30 lety tady existovala ve vědeckém světě hypotéza, že když snížíte kalorie, you can keep some certain animal species living very long. můžete udržet některé druhy zvířat žít velice dlouho. He can't do the experiment or the study in humans because it takes too long. A on si nemohl dovolit dělat tu studii na lidech, protože by to trvalo strašně dlouho. But monkeys are very close to the human species. Ale opice jsou velice blízko k lidskému druhu. So this is the next best thing he can study in his lifetime. Takže tohle je ta druhá nejlepší věc, kterou může během svého života studovat. So he started one group, about 30 monkeys, and giving them what at that time is known as a healthy monkey diet. Tak on si vzal jednu skupinu, asi 30 kusů těch opic a dával jim něco, co v té době bylo považováno za zdravé jídlo pro opice. And the other 30 brothers and sisters, he gave them a very, very restricted diet. A těm dalším 30 bratrům a sestrám, tak těm dal velice sníženou porci. This is a diet that is very strict. Tohle je dieta, která je velice přísná. It's less than 1,000 calories a day. Je to méně než 1000 kalorií denně. Okay? If you try it, it's impossible. Když byste to vy chtěli vyzkoušet, tak je to nemožné. In fact, if you try it, you'd rather die. Ve skutečnosti, kdybyste to zkusili, tak umřete. Because most of us will not be able to maintain the diet for very long. But these animals can. Protože většina z nás by si to nezvládla, tu dietu, ale tyhle ty zvířata můžou. So about 3 or 4 years ago, when they were both groups were about 28 years old, Tak asi před 30 lety, když jim už bylo tak 28 let, huge difference. byl obrovský rozdíl. The monkey on the left Ty opice nalevo is the monkey that has been given this so-called healthy diet. tak ta dostala tu dietu, to jídlo, k tomu, čemu se říká zdravá.
looks old, right? Podívejte, vypadá staře. The monkey on the right A ta na pravé straně opice, is the restricted diet monkey. to je ta, která dostává ten snížený příjem. By any monkey standard, even if you don't understand monkey biology, I když vůbec nerozumíte biologii opic, that monkey is very healthy. tak ta opice tam je velice zdravá. Right? The hair is full, Ty chlupy má všude, the eyes are bright, oči jsou jasné and all the blood, when they take blood to test how healthy through blood analysis, that monkey has the healthiest blood that you can find in a much younger monkey. Když jí vzali krev na testování, tak oni zjistili, že ten vzorek, ta analýza je mnohem lepší než u některých, dokonce i mladších opic. So you can see, once again, this proof, something you can do Takže tady tohle je důkaz, že něco můžeme udělat, to lead a healthy life as you get older. a že žít zdravý život, když stárnete. So that's the company, and these are the two famous professors Tohle je ta společnost a tady jsou ty dva slavní profesoři, who did the experiment. kteří udělali tento experiment. And we decided in 2011 to buy that company. A v roce 2011 jsme se rozhodli koupit tu společnost. It was interesting. Oh gosh, this playing with professors in universities. It's a very, very interesting journey. Být s univerzitními profesory, to je velice zajímavá cesta. Because at that time, before we bought the company, Protože v té době ještě předtím, než jsme koupili tu společnost, every age-lock supplement we develop, we have to pay royalties. z každého agelock produktu, který jsme vyrobili, jsme museli platit poplatek. And since these products have been very successful, the first product, I think you might remember, is called Vitality. Ten první produkt, který jsme měli, tak se jmenoval Vitality a byl velice úspěšný. It was one of the biggest sellers in Nu Skin history. To byl v Nu Skin historii, to byl jeden z největších prodejů. So we pay a lot of royalties. Takže to jsme opravdu Lyca. zaplatili hodně těch poplatků. So I say, we are going to continue to develop new products after Vitality. Takže po Vitality jsem řekl, dobrá, tak my vyvineme další produkty. And if each product becomes more and more successful because of your efforts, Tak když každý ten produkt se stane více a více úspěšnější díky vám, we have to pay these professors more and more royalties. my jim budeme muset zaplatit větší a větší poplatky. So I say, maybe it's cheaper if we just buy them. Takže jsem říkal, možná bude levnější, když je koupíme. So after doing the calculation, very quick calculation, saying, yeah, this looks very good, so we bought them. Takže poté, co jsme to spočítali, opravdu rychlé počty, tak jsme zjistili, jo, tak je koupíme. It's very, the reason why I came to that reasoning is because when I was a student in London, I was very poor. Ten důvod, proč jsem k tomu přišel, je, že když jsem studoval v Londýně, tak jsem byl strašně chudý. And my wife, who was my girlfriend at that time, A moje manželka, s tou jsem v té době chodil, every time we go to the movie, she look at me and say, well, why are you not buying the tickets? pokaždý, když jsme šli na film, tak ona koukla na mě a zeptala se, proč nekoupíš lístky? And every time we go out, is that I have to buy the tickets and I have to pay for the dinner. A pokaždé, když jsme vyšli ven, tak já jsem musel koupit ty lístky a zaplatit večeři. So I started to calculate, wow, this is a very expensive date. Tak já jsem si říkal, tohle je opravdu drahý rande. I finally decided, if I get married, I don't have to pay for all this A anymore. tak jsem zjistil, když se ožením, tak už za to nebudu muset platit. Yeah. So, sure enough, now we get married, I can honestly say, we're married now, okay? A Same bank account, why don't you pay? poté, když jsem se oženil, tak už bylo snadné říct, máme společný bankovní účet, takže ty to můžeš taky zaplatit. So, I use the same logic for Life Jam. Takže já jsem stejný logiku použil taky při Life Jam. No more collaboration, just buy and you become, we own you now. Žádná Okay. spolupráce, my to prostě koupíme a teďka už nám je to všem jasné. So this is a technology that came with the company, and we've been using it ever since. It's called a gene chip. Tohle je genový čip, který přišel společně s tou společností v době, kdy jsme ji koupili. And we can look at all the genes at the same time. Můžeme se kouknout na všechny geny ve stejnou dobu.
Yeah, so when you look at that picture before, maybe I can't go back on this one, but if you look at it, we can look at all the gene expression of these thousands of genes just using that gene chip Takže technology. na tom obrázku předtím my se dneska dokážeme kouknout najednou na všechny ty genové exprese jenom na tom malém čipu. So when we look at it, and what we've done is that we have accumulated so much knowledge. Remember the data I told you Pamatujete about si data, yesterday? o čem jsem mluvil včera? Yeah. We have now created one of the largest anti-aging genetic database in Takže the my world. jsme vytvořili tu jednu z největších anti-aging genovou databázi. So now, since we bought LiveGen, this kind of database is exclusive. Takže od té doby, co jsme koupili LiveGen, tak tahle ta databáze je pro nás exkluzivní. Only we can access this database and get more information to develop newer and future products. Jenom my, když se podíváme do té databáze, tak můžeme si to prohlídnout a naplánovat ty budoucí produkty. So this knowledge, as they say, is power, and sure enough, knowledge of this database is incredibly powerful for us to continue to develop new products. Vědomosti v těch je síla a když se podíváme na to množství vědomostí, tak vidíte taky tu obrovskou sílu, kterou můžeme používat. In fact, it's more than just about the supplements, because this database also gives us, or we can extract information to develop skincare products in the new skin line. Takže není to jenom o výživě, ale díky té databázi my můžeme vytvořit taky produkty na ošetření pleti. So, as you well know, in the university, they study and create knowledge just for the sake of knowledge. Jak víte, na univerzitě, tak tam jsou vědomosti, ale jenom pro účel těch vědomostí. So, LiveGen, being academic professors, like I say, they are experts in gene expression science. Takže LiveGen, oni byli experti na tu vědu genových expresí. And our scientists in New Skin, the 75 scientists we have, they're very good in making sure that we can use this kind of knowledge to develop products. A naši vědci, jak už víte, 75 vědců, kteří jsou v Nuskinu, tak oni jsou zase dobří v tom, že dokážou využít tuhletu databázi pro vytvoření nových produktů. So this is almost a perfect marriage, if you will, to make the next generation of anti-aging products. Takže tomu se říká dokonalé manželství, pokud chcete mít jako dobrou další generaci v anti-agingu. So what's the big deal, right? I mean, well, the other companies can do it too. Takže v čem to je? Ty ostatní společnosti, ty to můžou dělat taky. No, they don't, because this is what they're doing. They are still, our competitors are still trying to launch products that are merely products that can only remove signs of aging. Takže ty ostatní společnosti nám nemůžou konkurovat, protože oni jenom mají produkty, které zmírňují stárnutí, jenom důsledky stárnutí. Traditionally, we do that too, because we didn't have this age-lock approach, so we don't know any better. So we just try to see, okay, let's develop a product that can remove these symptoms of aging that people can see. But we really never address the true cause of aging. Původně jsme to dělali také, protože jsme neměli tu age-lock technologii a tak jsme jenom zmírňovali ty důsledky, ale dneska už tu technologii máme, takže opravdu můžeme zaměřit na tu příčinu stárnutí. And this is what we do with A to je to, age-lock. co děláme s age-lockem. We can go really deep to the Můžeme jít sources of aging. opravdu hluboce ke zdroji stárnutí. And once we know what that source of aging, A když už jednou víme, co je ten zdroj stárnutí, we can address that source of aging with these age-lock products. můžeme zamířit přímo na tu příčinu stárnutí s age-lockem. It's not just about science, right? Není to jenom o vědě. I mean, yesterday Lobosch talked about this megatrends thing. Včera Luboš mluvil o těch megatrendech. But everybody has the same kind of wish to enter or to address these so-called business megatrends. Ale každý z nás má přání zacílit na ty megatrendy. But how do you really enter it without something that differentiates you Ale jak se tam opravdu dostanete, jak máte něco, co je jiné od těch ostatních? in a really meaningful way? Opravdu významným způsobem. So this anti-aging megatrend, we think we are the only company that can truly disrupt
that mega trend with the age-lock technology. Takže my si myslíme, že my z naší edge-lock technologií můžeme opravdu být vedoucí v tomhletom poli mezi všemi ostatními firmami. I mean, seriously, let's use the iPhone or the smartphone trend. Opravdu, podívejte se na smartphone nebo iPhone, to jsou trendy. Right? I mean, if I'm a new company and I want to make another smartphone, Když já jsem společnost a chtěl bych udělat další smartphone, because I think that's a good business, protože si myslím, že to je dobrý biznis, I can go to China and ask a manufacturer to make me a smartphone and můžu go jít in. do Číny a požádat tam výrobce, aby mi udělal smartphone. But I'm no different Ale tam nebude žádný rozdíl. from Samsung, iPhone, Google, Pixel, whatever. There's nothing new. Od Samsungu, iPhoneu, Google Pixel, tam nebude rozdíl. Yeah. So, but if I make a smartphone that is sort of maybe so small that I can stick in my ear, Ale pokud udělám smartphone, který bude tak malý, že si ho můžu vložit do ucha, I don't feel it, I can put it under the skin, já ho necítím, já ho dám dovnitř, dám ho pod kůži, and all I have to do is say, you know, tell Yara I'm not coming to Brno, a jedinou věc, kterou mám udělat, je řekni Járovi, že nepřijdu do Brna it will do it. a udělalo by to. That would be a disruptive technology. Tohle to by byla mimořádná technologie. I think this is what we have in age-lock and anti-aging. A It's tohle to je to, co so máme different. s agelockem v anti-agingu, je to tak rozdílné. And this is how we do it with the technology. A tohle to je, jak to děláme s tou technologií. Nobody has it. Look at the left two panels. Podívejte se na levé straně. We have a fingerprint or a profile on the left. Všichni z nás mají otisk prstu. That's the pattern A tohle to je taky takový of vzorec. several hundreds and thousands of genes that give us different colors, different levels of activity. A všechny ty tisíce genů nám dají různé barvy a ukazují nám různé hladiny. As I mentioned to you, looking at the same identical set of genes, the one on the right, it has a different profile. Jak jsem už říkal, podívat se na ty různé genové exprese, vidíte, že to napravo dává jiný profil. With our technology, we now know what we want to copy. We want to copy the profile all the way on the left. My v naší technologii už víme, co chceme kopírovat. My chceme kopírovat ten, který je nalevo. Because if we get that gene expression, we know we can keep that particular tissue young. Protože my, když dostaneme tu genovou expresi, tak my víme, jak udržet ty konkrétní geny jednotlivých tkání mladé. So all those 5, 1, 2, 3, 4, 5 I've listed, those are 5 different types of ingredients we can look at. Takže and všechny test. ty 1, 2, 3, 4, 5, všichni to jsou jiné složky, které v tom máme. And we only found that ingredient 4 that gave us a profile very close to what we want. A my jsme našli pouze teda 4, ale to nám ukázalo čtvrtou, ale to nám ukázalo profil, který byl velice blízko. No other company can do this. A žádná jiná společnost tohle neumí udělat. It's almost like most other companies. Většina společností It's like a blind man je jako slepec, going into a dark room který jde do tmavé místnosti and start touching the elephant. a začne se dotýkat slona. If the blind man touches the tail, Když ten slepý člověk se dotkne he ocasu, thinks the elephant looks like the tail. tak si myslí, že ten slon vypadá jako ten ocas. If another company, another blind man goes into the dark room Když další společnost, další slepý člověk jde do té místnosti and he touches the ear, a dotkne se ucha, he thinks the elephant looks like the ear. on si myslí, že ten slon vypadá jako to ucho. When Pharmanex scientists go into the room, A když vědci z Pharmanexu jdou do té místnosti, they can switch on the light oni umí rozsvítit and they can see the whole elephant. a dokážou vidět celého toho slona. That's the difference. A to je ten rozdíl. Okay, so if you grow blindly, you will see nothing. Takže vy, když vyrůstáte jako slepý, tak nevidíte nic. I think there was a famous scientist, well, probably Hungary, San Yorgi. He says many years ago that everybody sees the same thing. Byl slavný vědec, myslím z Maďarska, György, tak on řekl, že každý vidí stejně. But not everybody is looking at the same thing. Ale ne všichni se koukají na stejnou věc. And that's what we can see with the age-lock glasses or with the age-lock lens.
we see everything. A to jsme my vlastně, my jsme schopni s čočkama age-log vidět tu správnou věc. So here's the product, the second one Tady je that we druhý launched. produkt. And this is one that made us sort of think we better buy LifeGen. A tohle je další věc, proč jsme radši koupili Two LifeGen. products in there, the one in Renew and the other one that you take in the morning. Jsou to dva produkty, jeden je Renew a druhý ten, který berete ráno. And the reason why we decided to put it in 2 bottles, A ten důvod, proč jsme se rozhodli dát It's to do because dvou krabiček, the night bottles, those ingredients in there are really, really important that you take during the evening when you a go to sleep. protože ten, který je na noc, tak je opravdu strašně důležité, že to vemete večer. Because here's why, it cleanses the body, A tady je ten důvod, protože on čistí tělo. okay? Especially it goes into your cells and it starts to take out all the trash or rubbish out of the cells that they have been working during the day. Zejména proto, že ono to jde až do vašich buněk a tam je vyčistí a vytáhne všechen ten odpad, který se tam nashromáždil během dne. And then when you wake up in the morning, that day bottle is the one that gives you the energy. It starts the battery so that you can get going. A pak ten druhý, který vemete ráno, tak to je to, co vám nastartuje baterky, je to, co vám dá energii do dne. And these two processes or two mechanisms in the body, they work hand in hand together. A tyhle ty dva mechanismy, ty dva procesy, které fungují ve vašem těle, tak oni fungují společně, ruka v ruce. No energy in the morning, more rubbish will stay in the cell. Když nebudete mít energii ráno, tak tím o to více vám zůstane toho nepořádku v buňkách. More rubbish in the cell, and if you don't clean it, you have less energy in the Když morning. máte velký nepořádek, nečistoty v buňkách, tak pak ráno máte méně energie. So that's why R-squared, we have them in 2 bottles. Tak proto v R2 máme ty dvě lahvičky. Okay, so here is essentially what you're looking at, and these are just scientific proof of Tady to jsou vědecké důkazy toho, co říkám, that the H-Lock brand does actually, by taking out the rubbish and giving you more energy in the morning, it actually helps your physical endurance. Tady je ten důkaz toho, že tím, že v noci stáhnete ty nečistoty a ty špatné látky, tak pak máte více energie a vydržíte fyzicky víc. So, and also, and we know why your physical endurance is better, is because this particular substance in your muscle that's called glycogen is actually glucose or starch. That's the fuel that stays in your muscle. And then when you start exercising and start moving your muscles, you burn up the glycogen. Proto, když máte ve svých svalech součást, která se jmenuje glukogen, tak ona, když tam jsou ty nečistoty, tak nemůže správně fungovat. So you can see, when you take the R-squared, that ability to be more efficient, you actually burn less glycogen. Takže to vidíte, že když nejste tak efektivní, tak máte tam méně těch glykogenů. All the way on the green, it shows you're actually burning less than half of your glycogen. Vidíte, že stores. spálíte méně než polovinu těch glykogenů. Yeah. So, and in the brain, and as you well know, your brain requires a lot of glucose, and glycogen is a source of glucose too. Glykogen je zdrojem glukózy a vy víte, že váš mozek potřebuje hodně glukózy. Yeah, you can imagine, like all the organs or tissues in your body, the one that consumes the most glucose is actually the brain. Představte si všechny orgány ve vašem těle, ale ten, který nejvíc spotřebuje glukózy, tak to je váš mozek. So in addition to the muscle, you can see from this particular study, the brain is actually more efficient. Takže z této studie můžete vidět, že pak ten mozek je opravdu efektivnější. We measure how the brain processes the information when it's given through some psychology testing. Když víme o všech těch informacích, které prochází mozkem skrze nějaké vědecké výzkumy, And you can see there's a 20% improvement in mental acuity. tak jsme zjistili, že je 20% nárůst v té mentální úrovni. But there's one thing that R-squared cannot do. Ale je jedna věc, kterou R na druhou nemůže udělat. If you're stupid, Když jste hloupí, you're still stupid. tak jste pořád hloupí. So this is not quite there. Takže tohle není úplně dobré.
we're trying to work on that, but it's very difficult. Yeah. Pokoušíme se na tom pracovat, ale je to velice obtížné. Okay, so age-lock, right? Gene expression. I show you some of the animal studies, how the gene expression changes. Já jsem vám říkal o těch zvířatech, o těch studiích, o těch genových expresích, jak to funguje. This is actually my gene expression Tohle je moje study. genová exprese. So the scientists decided one day, before we launch R square, why don't we give Joe R square? Vědci se jednoho dne rozhodli, proč předtím, než uvedeme na trh R2, tak nedáme ho vyzkoušet Joeovi. They sort of tend to do that quite often for a new product Pro nové produkty to vlastně dělají docela často, because they want to learn two things. protože se chtějí naučit dvě věci. One, whether the product is toxic Jedna je, jestli ten produkt je toxický, and whether the product works. nebo jestli ten produkt funguje. For the first one, you usually give it to me on Friday, Pro ten první obvykle mi to dávají v pátek, and then if I don't come to work on Monday, a pak, když já v pondělí nepřijdu do práce, that product will never be developed. ten produkt už pak se nikdy nevyvine. So after R squared, they say, why don't we do one more thing with Joe and stick a needle into his vein? Takže potom R2 oni se ptali jednu věc, co by, kdybychom ti strčili jehlu do žíly, Joe? And sort of we do his gene expression analysis. Takže oni udělali tuhletu genovou expresi. So the one on the left is the one before R squared. Takže to na levé straně, tak to je ten, co bylo před R2, So thousands of genes there. And then after, tisícky genů tam. the one on the right, the panel, comes from R squared when I took for 14 days. Data. A to druhý je, když jsem bral R2 po dobu 14 dnů. So I think there's a dramatic change in the gene expression of the same set of genes. Myslím, že tam vidíte tu dramatickou změnu, která proběhla na stejné sadě genů. Some of the genes that change, the scientists haven't figured out what they do. Některé z těch genů se změnily, ale vědci ještě nevěděli, které. They think those are the ones that are related to my low intelligence. Oni mysleli, že to jsou ty, které jsou spojené s mojí nízkou inteligencí. And they try to figure out whether that make me more stupid. So A pokoušeli se zjistit, jestli se mě dá udělat hloupějším. they already know I'm stupid, but now they say they want to know whether I'm more stupid. Oni už ví, že jsem hloupý, ale pokoušeli se zjistit, Anyway. jestli to jde ještě hloupější. So the point is, clearly there are some genes that we still don't know exactly what they do in the body. Takže je to o tom, že tam jsou pořád ještě některé geny, o kterých tak moc nevíme, co dělají. So this gene expression, right? Once again, we have proven time and time again, is looking at the whole landscape. Takže znovu a znovu my vidíme úplně celý ten profil a pořád máme stejný důkaz. They are very dramatic, and these are two panels, again, same type of experiments, that the healthy one looks like the top, and if you are, and you have not so that traditional aging, you have the bottom one. Takže tohle je znovu ta samá studie a to zdravé stárnutí máte na tom horním pásku a to typické, jako běžné stárnutí máte na té spodné části. This is some of the work they're working in the future with another age-lock product in Tohle the je States. to, na čem budeme dělat v budoucnosti s jiným dalším age-lock produktem. So all these things come together now. We know Takže všechny tyhle ty věci se teď spájají, they're all related, oni všichni spolu souvisí and we now know that aging, you cannot look at a single gene. a my víme, že při stárnutí se nemůžeme koukat jenom na jednotlivý gen. It's almost like asking the best violin virtuoso to play the Beethoven Ninth Symphony. A je to téměř takový, jako kdybychom požádali toho nejlepšího houslistu, aby zahrál Beethovenův 9. That's impossible. Je to nemožné. Because you know, right? The Beethoven Ninth Symphony, because it's a symphony, you need the whole orchestra. Vy víte, že pro Beethovenovu 9., protože to je symfonie, tak na to potřebujete celý orchestr. And no single violin can play the whole complete symphony. A nejenom jediný housle dokážou zahrát celou tu symfonii. And the same thing with aging. It's a symphony that is being played in your body all the time. A stejně je to se stárnutím. Stárnutí to je symfonie, která neustále hraje ve vašem těle. And in order to keep this orchestra A in the proto, body, abychom udrželi ten Yeah. orchestr ve vašem těle, playing in tune
we have to use ageLog products. Aby hrál dobře na ledě, tak my musíme použít ageLog produkty. And once again, these are just, like I said, every time we do some scientific studies, we share it with the rest of the world, with other scientists, so that we can sort of get an idea whether we are really working and doing the right thing. A ještě jednou, vždycky, když děláme nějaký výzkum, tak to sdílíme pak s ostatními vědci, abychom od nich zjistili, jestli opravdu děláme tu správnou věc. Okay, let's talk about a new product in skincare a bit. Takže mluvme teďka o novém produktu v oblasti péči o pleť. You have galvanic spa, yes? Máte Galvanic Spa. Yeah. Put it on your face, not face demo, all that stuff. And now you have ageLog Me A teď máte ageLog since Me. last year. Od minulého roku máte ageLog Me. And there, we are beginning to see that many of these devices that we launched, the first of its kind, if you will, is actually becoming a very good business opportunity for many of our leaders around the A my world. jsme zjistili, že hodně těchto přístrojů, když jsou uvedeny na trh, tak jsou velice dobrým obchodním nástrojem pro hodně lídrů, který s nima pracují. So we are completing this, what we call the beauty device trilogy, or the device trilogy, with the third device. Takže my doplníme to, čemu říkáme tahle trojice pro krásu, třetím přístrojem. That we're going to launch in October at New Skin Live. V říjnu na New Skin Live my uvedeme na trh tuhletu třetí přístroj. By the way, the New Skin Live, I just read an email, is almost sold out in an hour. Zrovna jsem dostal e-mail, že New Skin Live je téměř vyprodán během hodiny. Maybe there's some seats left. You're seriously thinking of going to Salt Lake City. Takže pokud opravdu vážně uvažujete na tom, že v říjnu pojedete do Salt Lake City, You better do it now. tak prosím udělejte to teď. So, for this Lumi Spa that we're going to launch, you know, it's going to be very exciting, and it's a new device. But let me show you this ageLog Me first. Takže předtím, než uvedeme Lumi na trh, tak budu trochu víc mluvit o ageLog Me. These are the three pieces of ageLog Me. Tohle to jsou ty tři součásti ageLog Me. Your smartphone to select the cartridges, Smartphone, cartridge, náplně. and then the cartridges they go into the device, and it's properly mixed by the device to give you the final lotion. A ty náplně se dají do toho přístroje a ono vám to namíchá správným způsobem, abyste dostali to správné pleťové mléko. When we first came out with this particular device, Když jsme poprvé uvedli tenhle ten přístroj, actually our model was the Nespresso machine. naším modelem bylo přístroj Nespresso. You know the Nespresso machine, right? The Znáte capsule? Nespresso? Yeah. Ten kávovar? Yeah. So we thought if we can do something as convenient as the Nespresso machine Takže jsme přemýšleli, to give out coffee, když budeme schopni vytvořit něco tak pohodlného, jak je ten kávovar Nespresso, then it would be a very useful device. tak pak to bude velice užitečný přístroj. Especially when some of the ingredients that we found in skincare, although through ageLog technology they're very, very good, Obzvláště s těma součástkama, které jsme našli přes ageLog technologii a dokážeme to takhle nabídnout, we couldn't put it in a jar. my jsme to nemohli dát do lahvičky. Yeah. And then even if we put it into a jar, because they're not very stable when you open up the lid, Ale stejně, kdybychom to dali do ty lahvičky, tak oni nejsou moc stabilní po té, co to jednou otevřete. and they get degraded very A quickly, oni velice rychle by ztratili účinky. we think we can actually sort of use a different system to stabilize them. Tak jsme přemýšleli nad tím, že potřebujeme použít jiný systém, abychom je stabilizovali. Now I believe, Nathan have told you this story too, I hope. Já doufám, že vám Nathan taky už říkal ten příběh. The point is, when you open a jar of skin cream, Ale jde o to, že když otevřete tu lahvičku s krémem and you put your hands in there, a your vložíte fingers, tam svoje prsty and then you put it on your face, a pak si to dáte na obličej, you never realize how dirty your fingers are. nikdy nevíte o tom, jak jsou špinavé vaše prsty. You have just introduced some possible microbes or bacteria
into the jar. Vy jste právě vložili nějaké mikroby do té lahvičky. And then it's not even the first time that you're going to go in. Sometimes you go in the jar 2 or 3 times, right? A někdy to není jenom jednou, když sáhnete do té lahvičky, někdy tam sáhnete 2-3krát. There's always this risk of contaminating that jar. Takže vždycky tam je riziko kontaminování té lahvičky. The ageLOC Me doesn't do it. It's touchless. You don't have to touch it. Ale ageLOC Me je bezdotykový, vy se nemusíte toho vůbec dotknout. You just get a fresh dollop of cream when it dispenses. Vy dostanete jenom čistou dávku toho krému. And it's very clean. A je velice čistý. And it is customized. A je to na míru. The smart app on the Ta phone, aplikace ve smartphonu, you are actually putting in some information now, or some data, if you will, into the smartphone app, so that we can translate all that data into information based on these factors. vy jenom vložíte určitá data přes smartphone a ono skrze ty data se vytvoří informace To give you the optimal combination. a ty vám pak nabídnou tu optimální kombinaci. So all these things are delivered just at the moment of use. Takže všechny tyhle ty věci jsou dodány v době mládí. Yeah. So it's pretty, and sometimes this A v době particular použití. device, maybe it's a robot. Možná... That's a Czech word, guy. Možno toto zariadenie je robot. Yara just told me robot came from Czech. Is that right? Is that? I'm cool, man. Yeah, I'm speaking Czech now. Is that right? Yeah. Je to správně, že robot je z češtiny, Yeah, slovo yeah, robot? yeah. Do you know a Czech sort of invented contact lenses? Did you know that? Víte, že Čech vytvořil kontaktní čočky? Yeah, right. Yeah. Is that name? Yeah, yeah. There you go. See, Czech people are very clever. Čeští lidé jsou opravdu chytří. They even come over to the United States No, oni dokonce jdou do Spojených států and they become the Secretary of State. a oni se stanou státním sekretářem. Madeleine Albright is Czech, Madeleine right? Albrightová je There you go. Češka. Yeah. So, anyway, so this is a robot, if you will. Takže tohle je robot. So all these clinical results, these are some of the visual, before and after, clearly you can see Takže všechny ty výsledky jsou viditelné před all a these po. blemishes and wrinkles are markedly influenced by the ageLOC Me Všechny formulations. ty vrásky se dají viditelně změnit. So, and importantly, since you're already very familiar with the galvanic spa, it's complementary to the galvanic spa. A je to komplementární, doplňuje to galvanic spa, který už byl uveden předtím. One of the most important complementary benefit is related to firming. You know, the galvanic spa, we designed that and developed that to firm up your skin. Takže And- galvanic spa, jedním důležitým znakem je, že to zpevňuje. Galvanic spa zpevňuje. The formulations of ageLOC Me will help in that regard and vice versa. A ageLOC Me on vlastně podpoří to zpevnění. All right, quickly, Lumi Spa. Ale teď je Lumi Spa, velice rychle. This is very exciting. Je to opravdu vzrušující. So, this is the technology that is so new, Tohle je technologie, která je tak nová, it has no name. že ani nemá jméno. This is the first time I'm telling you the name of the technology. Tohle je poprvé, co vám říkám jméno té technologie. The only time that we announced the name of this technology was actually at the Team Elite trip in Barcelona. Poprvé, když jsme oznámili název té technologie, tak to bylo na Team Elite tripu v Barceloně. So the technology is called micropulse oscillation technology. Ta technologie se jmenuje mikropuls oscilace technologie. Yeah, see, she struggled with it, I struggle with it. Ano, všichni s tím bojujeme. So from now on, we are just going to call it MOT technology. Takže od teď tomu budeme říkat jenom MOT technologie. Yeah. So it's something. Marketing people are very strange. They're like, this is what they like. I don't know why, but Lidé z marketingu jsou opravdu divní, protože jim se to líbí. so. But more importantly, this is what the technology does. Ale důležitější je to, co umí ta technologie. So the head of the Lumi Spa has a counter rotation. Ta hlavice toho přístroje rotuje.
So when it goes across the surface of your skin, Takže když jde po povrchu vaší pokožky, it gently sort of open up the pores jemně to otevírá pory and immediately start pulling out all the dirt in your pores a and okamžitě to sweep it away. začíná čistit všechnu tu nečistotu z těch porů a dává ji pryč. And then, because of that action, while it's cleaning other things on your skin, your pore size will become smaller and the skin will look more even. A když teda to vyčistí, tak to zmenší, protože ty nečistoty jsou pryč, tak to zmenší tu velikost těch porů a vaše pleť vypadá líp. So when I film the action of this LumiSpa, from the bottom looking at it, Takže když jsem filmoval ze spoda ten pohled toho Illumispa, it is that movie that you just saw on the left. je to to, co vidíte nalevo. And you notice there are two rotating surfaces, A vy víte, že jsou tam dva rotující povrchy, but they don't rotate in the same direction. One went counterclockwise and the middle one went ale clockwise. nepohybují si stejným směrem. Jedna jde ve směru hodinových ručiček a druhá jde proti směru hodinových ručiček. And then under computer simulation, this is something that I cannot even show on the film, but it's the picture on the right. It's a Ten three. obrázek napravo, tak to je jenom počítačová simulace, nedá se to ani nafilmovat. It's a 3D model. You can see the skin is moved in a very special and unique way. Je to 3D model a vy vidíte, že ta pokožka se pohybuje velice speciálně, velice unikátním způsobem. If you move the rotation only in one direction, it doesn't do that. Aha, když uděláte tu rotaci jenom jedním směrem, tak toto nedělá. And if you use another brush device, if you will, A it jestli will not do that either. použili zase jiný kartáč, tak by se to taky takhle nedělo. So this is what happened when you have that so-called counter rotation or MPO technology. Tohle to je to, co se děje, když je tam ta protisměrná rotace. When you sweep across the pores, like I said, it opens it up and Když it takes procházíte nad tím porem, tak jak říkám, tak se to otevírá all the dirt a bere to všechno tu špínu, and all the oil and so on. všechny masnoty, všechno. And then once again, when it does that, it seems that stretching of the skin will also make the skin cells make anti-aging protein. A ještě jednou, když tohoto všechno se uděje, tak to vypadá, že ten proces, který tam probíhá, je anti-aging. So once these proteins are made, obviously these proteins have very good benefits to keep your skin very healthy and looking good. Pri tomto procese sa bunky si sami vytvárajú bielkovinu, že pri tomto procese bunky si vytvárajú bielkovinu, ktorá pomáha tomu anti-agingu. And that's not all, right? Because this cleaning A tohle ještě není všechno, protože tohleto čištění is done in conjunction with a special gel. se děje ve spolupráci se speciálním gelem. Yeah. It's almost like this gel helps the surface, that cleaning head, to stay exactly right on the skin, to grip it just right, not too strong and Tenhle not ten too gel weak. pomáhá tomu, aby se to vlastně dělo přímo na té pokožce, aby to nebylo příliš silné nebo naopak příliš málo, aby to prostě bylo v tom správném směru. And we have put these ingredients into the gel so that as the head moves, it will also infuse the ingredients under the skin. A součástí toho vlastně, toho všeho jsou složky, které jsou jakoby vstřikovány do té pokožky přímo. So these are the benefits you get. While it is cleansing the skin, it also renews the skin. Takže tohle to jsou ten užitek z toho, že zatímco to čistí, tak to taky obnovuje pokožku. This is the first treatment cleanser device on the market when it's launching. Tohle je opravdu první čistící přístroj, který je na trhu. So we've done all the clinical studies. There are most likely going to be 4 cleansing gels we're going to launch over the next 6 months after. Takže my jsme udělali first introduction. 7 těch klinických studií a budou tam 4 čistící gely It comes with 2 heads. a budou 2 hlavice.
And these are some of the results that you see when A tohle to jsou výsledky. after 12 weeks. You can see after 12 weeks very dramatic improvement Výsledky po 12 týdnech, vidíte to dramatické zlepšení in all the skin attributes. ve všech těch atributech pokožky. And actually at Team Elite we actually did a half-face demo A my jsme na Team Elitum udělali demo půl obličeje with the LumiSpa, and they can see almost after less than 30 minutes, immediately after the use, you can see improvement. a oni téměř po 30 minutách, v podstatě téměř hnedka po použití viděli rozdíl. So these are just some visual photographs we have taken. Takže tohle to jsou ty viditelné rozdíly na fotkách. The white dots you see on that X-ray or that black photograph, A ty bílé tečky, co vidíte na té fotografii, that shows the skin is not very smooth. tak to ukazuje, že ta pokožka není moc hladká. And then after using this LumiSpa, you can see on the right, there are very few white dots around. A pak napravo vidíte, že tam je velice málo těch bílých teček, to znamená, tam je vidět to zlepšení. And then once again, the LumiSpa, you can use it together with the Galvanic Spa. A ještě jednou, LumiSpa můžete používat společně s Galvanic Spa. So, I think, am I supposed to talk about that? No. Okay, wait. This is too many things we're working on. This is what we call the Kappa project. Tohle je to, co mu říkáme Kappa projekt. This is another generation of age-lock supplement we're working Je on. to další generace age-lock doplňků, které vyvíjíme. I don't have a date for the launch of this particular product. Já but, nemám zatím data k tomu, abych o tom mluvil. once Dátum, again, kdy to bude uvedeno. once again, we are pretty confident based on the studies that this will be a very beneficial product. Ale na základě studií jsme si jistí, že tohle opravdu bude skvělý produkt. So, since the age-lock pipeline has been introduced back in 2009, Takže ageLock byl uveden v roce 2009. in total, all these age-lock products together, skincare supplements and everything, I think we have sold, or you have sold more importantly, more than $4 billion worth of these kinds of products. Takže se všema těma produktama, tak vy jste prodali produkty v hodnotě $4 miliard. So clearly, yeah, we're not stopping, and My s tím thanks to nepřestaneme all your efforts. a díky vašemu úsilí. Okay, that's it. So look carefully at this diagram, because Podívejte se na to tady. afterwards I've been told in the afternoon we're doing some questions and answers. Mně bylo řečeno, že pak odpoledne budeme dělat nějaké otázky a odpovědi. But if you look at this diagram very carefully, you'll be mesmerized and you'll forget all the questions you A were když se asked. pořádně podíváte tady na ten diagram, tak vy budete mít úplný nepořádek v hlavě a zapomenete všechno, co se chcete zeptat. Thank you very much for listening, okay? Děkuji moc za to. Děkuji.